10. 80, horizon full. Osmdesát, levá 1, 3 plus tyč. 70, pravá 4, 5 minus tyč dlouhá. 4, 5 minus tyč dlouhá. Váže levá 3 minus tyč. 80, levá 1 přes horizon brzda. 50, pravá 5. Do levé 6 středem, taky klouže. 70, dajeď, pravá 5 plus odboč, bacha středem. 70, pravá 1, do levé 1, 100 dlouhé, utáhne 3 tyč, do pravé 3 kolej, 120, levá 3 středem, do pravé 3 středem, tyče, 40, levá 5 minus, minus 5, 70, levá 2 dlouhá středem, full, 50 horizont, do pravé 4 plus, delší rozbalí, váže levá 2 full úzká, 120, horizont full, levá 1 delší, prsta 80, pravá 7 za strom, pravá 7 za strom, do levé 3 a 1, 200, pravá 1 přes malý málo, 150, levá 1 hop, možná full, 50, levá 2 probrzdí, pravá 2 minus, bacha málo. A pravá jedna přes možná půl hop, 70 pravá, 130 brzda odboč, pravá 7 plus, do levé 1. Váže pravá jedna dlouhá, 50, levá 3 málo bacha, a levá 3 plus málo delší, váže pravá 3 plus, tyče delší rozbalí, 200, probrzdi, teče voda, levá 1, hned, pravá 3 minus řež. Levá 1, hned, pravá 3 minus řež, Miro. 70, pravá 3, tyč. 70, levá 4, dlouhá, málo utáhne. Váže pravá 2, full, málo. Váže levá 1, středem. Brzdá 40, pravá 5 minus, málo. Tam bude asi všude bordel teď, jo, už. 70, pravé. Levá 4 tyč, rozbalí, levá 4 tyč, rozbalí, Miro. 70, levá 7, řeš, bacha, bordel. Do pravé 3 delší, do levé 3 minus, dlouhé moc. Do pravé 1 zůstaň, 40, levá 4 středem, do pravé 5 minus. 4 středem bude teď, do pravé 5 minus, 5 plus dlouhé a pravé 3. 50, pravá 1, do levé 2 kolej, 3 minus dlouhé, váže pravá 3, 3 dlouhá, 3 dlouhá bude teď, Miro. A pravá 4, 80 dlouhá, 3 minus, 80 dlouhá, do levé 3 minus, klidu, Miro, do levé 3 minus, 70, levá 3, 50, pravá 4, 5, do levé 4, 40 dlouhé, utáhne 7, bacha středem, utáhne 7 středem, bacha, do pravé 2 středem, delší, do levé 5 plus řeš, váže pravá 6 středem, delší, 50, pravá 3 full, 70, levá 6 plus středem, delší, 50, pravá 3, 80, levá 1, 50, horizont dlouhý, prsta 70, odboč levá 7 řeš, bacha kanál. 50, levá 3, do pravé 4 minus dlouhé za balík, 150, levá, 80, levo horizont full, váže pravá, 200, horizont full, hned brzda, 100 retarder, pravá 5, levá 7, pravá, hned brzda, Miro, 100 retarder, pravá 5, levá 7, pravá. 80 levé, levá 4, řeš dlouhá, 100 přes, pravá 1, 100 přes, brzda, pravá 7 za balík, 120, kaluže, šoto, levá 1 přes,
150, Kaluže, horizont vlevo, dopravě 3, Bacha Šoto, do levé 3, Pidumino, 180, možná Kaluž, prstá odboč, pravá 7, plus 150, vlevo Kaluž, horizont full, 180 malý, 100, prsta na bordelu, dřív, horizont 59, písek za svodidlo, tady bacha, jo, dopsaný písek a brzda na bordelu, za svodidlo. Stopa fleky, jo, váže pravá 1, 100 v pravé, pravá 2, do levé 1, 100, prsta levá 5 minus delší bude, prsta levá 5 minus delší, 50, pravá 6, málo delší, 70, pravá 2, 50, levá přes hod půl a levá 1, 100, pravá 3, 70 dlouhá, prsta dřív, levá 7, odbod štyč, do pravé 8, středem bacha, 40, levá 4, do úzka moc hod vlevo, bacha na to tady, 50, pravá 4, 80, pravá 4, 6 středem, 6 středem, 40, levá 4, středem, dlouhá, 50, prsta, pravá 4, váže levá 6, váže pravá 4 plus středem, 100 v pravé, levá 5 plus odboč do úzka, 120, v pravé, prsta, levá 5 minus delší, 40, levá 3, váže pravá 5 úzká později, horizont full, 150, pravá 2 minus, Kaluž, Břeš, možná bordel tady bude, 70, prsta dřív, horizont, 20, Kaluž, levá 4, 6, dlouhá, 50, pravá 2 přes full, 100, levá 1 přes málo, 100, pravá 2 minus bordel, 80, pravá 3, hop málo, a hop pravá 2, váže levá 3 delší, prsta 40, levá 7, prsta Miro, 40, levá 7, 70, levá 2, váže pravá 2, 80, dlouhá, bacha, utáhne 6 za značku, utáhne 6 Miro, 70, pravé, utáhne horizont do levé 4, bordel, bacha, tady bordel bude, málo delší, 70 levé, prsta dřív, levá 3, 20, pravá 7, středem, 50, levá 6, dlouže, dlouhá, 50, vlevé, levá 4, dlouhá, zůstaň, 40, pravá 8, plus, klouže, dlouhá tyč, 50, pravá 2, 100, levá 2, 150, pravé, najeď utáhne cíl, dopravé 4 plus dlouhé, váže levá 5 plus. Váže levá 5 plus. Ty, to je teda adrenalin, vole.